have your attention, please. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9. Time of the year, no, you got people falling in love. It brings you good cheer, no, when the mistletoe is above. Can you hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas but today. Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. No, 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 no. It's been a few years now, and this cold town's not quite the same. I wish you were here now, by the fire stoking the flame. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid, waiting for a white Christmas and today. Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now to put up the on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snow flakes falling down, it's not Christmas time without you. No, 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 it don't feel right without you. No, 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 it don't feel right without you. Tak přeji všem hezké odpoledne a vysíláme z Jetty Studia online. A jelikož máme Vánoce, Štědrý den, tak já vám přeju krásné prožití svátků vánočních, hodně dárečků. A jeden malý dáreček jsme si pro vás taky připravili my s Jirkou Ouředníčkem. Je to nový díl, který se jmenuje Živé nástrahy. Dokrát to bude o červíkách. Doufám, že se vám bude líbit a že vám zkrátí čas na čekání na ten příval večerní dárečku a tak podobně. Tak snad vám ten čas uteče trochu lépe a doufám, že se vám náš pořad bude líbit. Ale ještě než začneme, mám tady pro vás pár blahopřání a určitě nám sem do studia i někdo zavolá. Takže se můžete těšit i na pár známých tváří. A už nám tady zvoní telefon a máme tady prvního volajícího. To je, pěkně to vyšlo, ano, ano. Halo, halo, prosím. Můžete mluvit, jste ve vysílání. Vážení spoluobčané, přeji vám, aby se vám o Vánocích dařilo. Ale ne zas moc,
abyste nikoho nenasrali. Smích je skřít, křepe pod botou, vzduch hraje si, přechrávla si, králové jdou, kam asi přikrál. Ahoj, Jirko. Čau. Tak jak jsi vánočně naladěný? Já jsem vánočně naladěný v práci. Tak já jsem děda, protože mám tady malýho 6letýho vnuka a 11letou Natálku, takže jsem taky vánočně naladěný. No a stromeček stojí? No. Stromeček stojí a děti se už nemůžou dočkat, až přijde prej ten pan Ježíšek. A prej jsou hodný, že to prej všechno vidí. Tak uvidíme. Třeba byli hodný, no. Jo, dobře, dobře. Co pak dělá Honzik? Kamaráde, bohužel i dneska musí být v práci. Ale našli jsme si čas včera, jsme byli spolu na Vánočňákovi a zadařilo se. Několik jsme jich chytli, ale jednoho vzali do vany. To víš, Kubík, 6 let, ten se s ním ráchal, to byla bomba. To ale on ještě neví, že už dávno je v Lidnici, ale to mu řekneme až za chvilku. Protože náš malý děti, oni mu dají jméno a to je pak průšvih. No. A víš, že já a ryby, pro mě je ryba kámoš, pusa čau, takže on jako, ale zase, jo, na druhé straně, symbol dodržuju, tradice Vánoce, to se musí. Každý z nás toho kapříka ochutnáme. Ale to je jednou za rok a pak zase až za další. Tím ovšem nechci lidi odrazovat, jako pozor, ryba je zdravá. Pro někoho kámoš, pro někoho zdravá. No asi v online vysílání, tak něco vysílat nebo popsát někomu. To je bomba, to si mi to řekl včas, no dobrý, no tak jako co bych chtěl asi zkázat, jasně, hele, všem, co nás posloucháte, sledujete, vidíte, hlavně šťastný a veselý, to je hrozně důležitý. Potom, co je hrozně důležitý, hele, užijte si to, je to den jako každý jiný, i když je trošku vánoční, vánočně naladěný. A co je nejdůležitější, zdravíčko, to všechno ostatní, na to se vyprdněte, zdraví, zdraví, zdraví. Vidíte, co se děje kolem nás, tak zdraví, zdraví, zdraví. No a samozřejmě přeju všem. No, tak to určitě všichni ocenějí. No, Jirko, já ti taky přeju veselý Vánoce. Pozdravuj Honzika, hlavně Soňu a tu obzvlášť, protože ta si zaslouží trpělivost a si s náma užije během toho roku víc než dost. Takže já si taky myslím, no. A že vám všem přeju hezký svátky, užijte si to, užijte si vnoučata a kuky vzít na ryby. Tak jasně, takže ještě jednou. Ahoj, hezký Vánoce a nezapomeňte, ryba je kámoš. Ahoj. Měj se, ahoj. Čau. Čau, čau. To byl guru rybářského sportu Jirka Uředníček. No a Jirka se nám ještě přihlásí v druhém stupu. A slíbil nám, že chlapi od Ouředníčku nám dneska pod vánočním stromečkem zaspívají koledu. Tak na to jsem fakt zvědavý. Jsem teda, přiznám se, ještě Jirku zpívat neslyšel. Nezvěd obchází, hladí si fousy, noc je tichá, mráz nevadí, andělé si v nebi svém zpívají. Pastýři opití mají vidění, že stát mají, ať vidějí, že narodil se nám všem Ježíšek. Ahoj, Pavle. Ahoj. Koukám, že už chystáš vánoční stůl, nebo co to děláš? Tohle, já jsem takovej vánoční cynik a tohle je jediná výzdoba mý kanceláře v práci, protože u mě se Vánoce odehrávají čistě v rodinném kruhu a
celý život jsem u mámy se všema sourozencema a jsou to pro mě ty nejkrásnější dárky, které jako můžeš jako v mým věku už dostat. Ale jinak tak nějak i bilancuju a myslím si, že ten letošní rok, ačkoliv byl poznamenaný tím, čím byl, co všichni vědí, tak se něco jako dělo. A co se týče zájmu o značku Tubertini, jsem jako absolutně to předčilo všechny moje očekávání, protože nemáme pomalu nebo skoro žádnou až na pár partnerů kamennou prodejnu a zájem o tu značku je a já bych tím chtěl strašně moc těm lidem poděkovat a i se částečně omluvit. Občas i to trvalo chvilinku díl, protože to dělám jako, dá se říct, koníček, ale připravujeme takovou zajímavou věc, protože jsem našel jednoho blázna, který mi s tím pomůže a ten e-shop se nakopne úplně do jiných rozměrů, včetně toho časového servisu. Mm-hmm. Asi vím, o koho jde. Tak, je to tajemství, ale zatím jako velký tajemství. No a co děláš na štědrý den v práci, člověče? Jenom na chvilinku jsem se tady jako zastavil, jako tak, je to taková tradice a prostě to tady projít, zakódovat, podívat se a dát si kafe výborný, ale taky jsem čekal, že mi zavolá kamarád, který se perfektně stará o naše stránky a uvidíme se i na Vánoce, což je fajn a za chvilku to balím a jedu si dát něco dobrýho k jídlu k obědu. Dobrá, tak se měj, přeju ti šťastný, veselý Vánoce. A my se Děkuju. Vlastně uvidíme ještě do nového roku, tak my si přáváme. Přesně tak. No, ať se daří. A já, jestli tímhle si můžu popřát všem, ať to jsou známí, ať to jsou neznámí, ať to jsou závodní rybáři, obyčejní rybáři, jak jim chci popřát, aby byli spokojení u ty vody, aby rozvíjeli tenhle ten krásný koníček, aby nám byli i věrní. A tímhle vlastně chci říct i to, že jelikož je takováhle situace, tak určitě nebudeme na For Fishingu 2022, protože bavit se přes roušky a být 2 metry od sebe a kazit si takovýto krásný setkání s těma zákazníkama tam, tak to necháme na někdy jindy a příští rok budeme chystat jako docela dost akcí formou Tubertini Day, kde budeme prezentovat naše věci a ty lidi si na to budou močáhnout přímo u vody a budeme se snažit hodně a hodně zkvalitnit web a e-shop, aby to bylo vlastně to samé, jak na výstavě, že se na to lidi podívají a ty produkty tam jsou a budou jako strašně hezky jako odprezentovaný. Já děkuju všem a tobě jaký hodně štěstí, hodně zdraví a pěknýho Ježíška a nažerte se všichni. No, já ti děkuju. Tak díky, ahoj. Zatím ahoj. Taky ahoj. Tak přátelé, a to byl Pavel Velebný z firmy Tubertini, obchodní zastoupení pro Českou republiku. Jeden z nejčastějších dotazů, který nám posíláte, je, kdo složil tu a tu písničku, co je to za kapelu, jak se to jmenuje. No, za ty léta už jsme na to odpovídali mnohokrát a je to kapela Valdaga. Ale jsou ty Vánoce, říkal jsem si, pojďme na malou návštěvu Pavlovi Páskovi a ona o tom určitě řekne víc. Tak jsme na vánoční návštěvě u Pavla Páska.
Pavlovi říkají Wurst, je duší kapely Walda Gang. Ahoj ty, ahoj všem rybářům. Co ty a rybařina? Já vím, že tatínek je výborný rybář. Tata je celoživotní rybář a dneska je prezident politického rybářského spolku, kde jsem členem, teda kromě jiného, a samozřejmě táhneme to tam, jak umíme, a politický rybářský spolek je, myslím, jeden z nejúspěšnějších tady v republice. Když se podíváte na tu činnost, jakou tam máme, tak já si myslím, že se můžeme chválit a chválit. Můžete, to uznávám, dokonce máte výborný závodní rybáře. Ano, mý kamarádi jsou skvělí a šlapou vám skvěle na paty. To máš pravdu, no. Souhlasím. No, a když vidíš ten grif, jak se jakým do toho jdu, jak si řekneš, ale jo, přeju jim to. Jo, já taky. Jo, jasně. Vlastně, když byl uměloni na Sázavě na chatě, tak jsem s takovým nadšením ho pozoroval. Řekneš, to je ono, když to má někdo takhle v ruce. Že jo? No. Jo, já jsem s ním taky párkrát chytal na závodech, že na těch posledních ještě před covidem, to jsme byli na Sázavě, tak tam jsme si to užili teda, tam nás to bavilo, jsme seděli vedle sebe a, jo, jasně, a to bylo moc frýma závod. Ne, takhle jsem byl jednou kibicovat mu na závodech na Sázavě v Ratajích a přišel jsem tam tak kolem 8-9 ráno. A seděl na tom křesle a říkám, Vlastiku, tak já ti teďka spočítám ty plechovky. A on říká, na to se klidně vybodni, protože u tebe na chatě máme vypitý dva sudy a ten třetí nám už pomalu dochází. Si říkám, tyhle, jestli to rybaření není trošku jako o tom chlastu. Člověče, ono to takhle má vypadá, ale není, protože my taky vždycky jsme vidět akorát s tím chlastem na tom Mazeckapu a tak, ale pravda je ta, že všichni celý rok jezdíme autem. Já třeba o Vánocích, já jsem v práci, ještě k tomu mám třeba požární hotovost a všechno, takže já nemůžu. Pro mě třeba věci jako je Vánoce, Silvestr a nevím, Velikonoce, nic, já jsem v práci, takže mě se to nějak netýká a ani nemůžu, to by byl průšvih, viď. Maminko, to taky není. A já mám pocit, že ten chlast tomu patří, nebo aspoň u těch závodů by měl být. Jo, určitě. Ty závody prostě... Když to nepřehání, je to fajn. Je to věc o setkání, jo. Sejdu se tam lidice republiky a ono si dá nějaký frťaná, no teda ono vždycky on to neskončí u prvního, teda, co bychom si říkali. No, to je pravda. No. A když ty závody jsou potom ten listopad, když je listopad, no, tak ono to bez toho pomalu ani nejde. No tak vraťme se k tomu Walda Gangu, no, protože kvůli tomu jsme se sem taky přišli. A chtěl bych se tě ptat, co léto, zahráli jste si v létě trošku? Jo, byla to pro nás prima sezóna, odpadly nějaký koncerty, odpadly. Je tu léto, bude dobrá noc, je tu léto, bude dobrá noc. Day, Sunday, pravidelný pohyb, všechny za to děkujete, děláme. Vzhledem k tomu, že my jsme opravdu neskutečně líná, flegmatická kapela, tak nám je to opravdu tak neskutečně ukradený, že prostě když odpadne koncert, no, tak se na něj sebereme a jdeme do putyky se nažinkat. Takže si s toho neděláme těžkou hlavu. A já myslím, že spíš jako problém, než pro ty kapele, pro ty muzikanty, je to pro ty pořadatele, pro ty promotéry, protože ty do toho vrazejí ty prachy, do té propagace, do té organizace. Když to ta kapela, tak prostě přijede, odbouchá to tam, samozřejmě, co se týče našeho souboru, odbouchá to na 120%, no a zase odjede, zkasíruje prachy a zase odjede. Jo, takže podle mě ten stav je jako velký malé pro ty promotéry, pro ty pořadatele, protože tam si myslím, že ty se nabili držku neskutečně teda, za tyhle ty dva roky. No a jste hráli letos s Alkáčema, víš, hodně, jak se vám hrálo? No, tak my s tím Alkyholem hrem už, myslím, asi třetí rok, jako nevím, nějak ty kapely, ty lidi jsou na sebe tak nějak docela napojený a je to prima, no, ono to není jednoduché, oni se dělají tyhle ty dvoj koncerty, najít k sobě takovou tu spřízněnou duši, aby to bylo, aby ta muzika seděla, aby to nebylo každý pesina ves a aby ty kuci byly trošku jako, dalo se s něma pokecat, nějaká prdel a popřípadě se nažunkat jako zvířata, no.
Jasný. No, což tomu rock and rollu prostě patří, stejně jako k té rybařině. Nazdar, přátelé, chci vás pozvat na další turné společný, který máme Alkáči a Valdáči. Společně. Ne. Valdáči a Alkáči. Sám o sobě ten rok a půl poslední byl poměrně hrozný pro všechny, vůbec pro tu vaši branži. Jak to bylo u vás? Museli jste si, nebo ty členové vaší kapely, museli si hledat práci jinde? Jako, proslýchají se všelijaký drby, víš, jako, že třeba jezdíš po Praze s taxíkem. Tak když je potřeba udělat korunu, tak si sednu do taxiku a prostě to začnu holit, no, tak jako já se toho nebojím. Ahoj, já jsem Boost, ve Valda Gangu hraju na basu a normálně jezdím s taxikem. Samozřejmě, že patřím těm hodným a slušným. Dobrý den, jste volný, já bych poslal na hlavní nádraží, jdu do nemocnice. Já nejezdím, pane, do mě bolí ruka. Já nejezdím, jděte pěšky. Díky, hodnej. Mazej pěšky, dětku prašivej. Hello, can you bring me to Lafni Nadraží? Já, yeah? Bytešen, sedni si, bytešen. Mámo, jedu domů, za chvíli jsem doma, vezu cizinu, budou prachy, konec. Good. Myslím, že těm taxikářům, jako stejně jako i některým členům kapely, nebo vůbec těm lidem, co prožívali ty poslední dva roky, vůbec to nezávidím, no. Jako já jsem s tím taxikem, to je prča, ale když pak vidíš, jaká je situace s taxikama, tak to přesně odráží situaci ve společnosti, kdy protože prostě ty taxiky nejsou, protože nejezdějí, protože lidi nechodějí do hospody a je to ten začarovaný kruh. Ty jsi mimo jiné také filmový producent. A k těm známějším kouskům patří třeba Zbožňovaný s Bartoškou, že jo? Myslím, že s Bartoškou, že jo? S Jirkou Bartoškou, no, to šlo letos na podzem září, to šlo do kina. Jo, to bylo čerstvý, víš? Uh-huh. Uh-huh. Pak byl taky pěkný film Štěstí je krásná věc. Jo, to šlo loni, taky na podzem. To bylo taky moc pěkný. Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. To dávali dokonce nedávno teďka nějak, to bylo v televizi. To v televizi to běží normálně, no. To... Ale v televizi taky běžel ten Kameňák, že jo, ten seriál, to vlastně taky... Tak ten Kameňák je nekonečný pro ty televize to neskutečně vřečný. No zastřešovák, já jsem producent vlastně všech Kameňáků. Samozřejmě, no. Jedničkou počínaje a vánočním končí, respektive seriálem Kameňák. No máte, dílů. Jasně, máte pěkný klip, myslím si ty Štyrky, viď, Kameňáků, ten bychom si mohli pustit. Jasně, čertví. To je ono. Naš život je za skankara, naš život je za skankara, naš život je za skankara.
když se bavíme o tom vánočním kameňáku, prosím tě, jak jste přišli k Elišce Bučkový a k tomu nápadu natočit tu vánoční písničku? Holky, já to balím. Já. Tohle je nějaká blaváž. Ale já jsem chtěla hrát ve filmu. Jdeme. Já ti dám trošku smetánku. Tak herečka, jo? Prej hlavní role. A je to v prdeli. A nehledáte zpěvačku? Ne, tak to byla samozřejmě nejdřív písnička Ježíše, kterou to je od Donovena, kterou naspívala Jarda Hudka kdysi. A já jsem ji měl strašně rád. Pak když jsem Jardu Hudku pozval na premiéru, tak mě tam zjebal, co jsme si to dovolili s tím jeho dílem udělat. Tak jsem říkal, jde do prdele, tyva. Chtěl jsem jeho poselství poslat dalším generacím a on do toho kopne, jak jsem říkal, se jenom na tebe příště. A tu písničku mám rád, no a vlastně s tou Eliškou přišel Markus, jako s kterým jsme produkčně tu písničku dělali a podle mě se tam docela sedlo, ta Eliška je prima. A tu písničku mám rád a ten klip od Franty Brabce je taky skvělý. Pod botou vzduch hraje si, přechrá vlasy, králové jdou, kam asi tři králové jdou. Teplo je pod střechou, když štěstí spí, Maria směje se, hvězdy padají, všichni se usmívají, že narodil se Ježíšek. Andělé si v nebi o svém zpívají. Pastýři opití mají vidění, že vstát mají, ať vidějí, že narodil se nám všem Ježíšek. Všichni šeptají, že vidějí nejkrásnější vánoční sen. Králové klekají, království dát chtějí, ločky padají, není to bláhové, že narodil se nám všem Ježíšek. Ty Vánoce sami o sobě katastrofa. Prostě já vím, že koncem léta už to bylo pěkný, nadějný, i s tím covidem vypadalo to pak hezky. A já jsem si říkal, těšil jsem se dokonce, že bude třeba někde kousek od Prahy nějaký vánoční Valdagang, ví, že bych se zajel podívat a tak. A pak teď tam se to zase zařízlo. A vůbec, když to mají ty hudebníci tak těžký, jak vám vycházejí stříc třeba ty místní úřady nebo starostové, vycházejí vám vůbec stříc? A jo, někdy ten starosta vyjde vstříc, no, když je to věc města, no. Většinou jo, no. Starosta je kokot! Za tohle dostanete pokutu od radnice. A já jsem vůbec nemyslel o našem starostě. Já jsem myslel o tom, víte, z poličky, no, z poličky. Mužíková, mě nevoblafnete. Já moc dobře vím, který starosta je kokot.
Co se týká nákupů, jakoby na Vánoce, vánočních dárků, nakupuješ už září a patříš mezi ty šílence, co nakupují celý podzim, nebo to sotva stíháš těsně před Vánocem? Přesně tak, za B pravda, navíc nějak mi dochází invence, takže vůbec nevím, co nakupovat a vůbec. Ahoj Pepane, tobě to dneska na tom skutru tak sluší. Já jsem tady, Vlasičko, tohle je můj nový tajemník, Milouš. Aha, a co jsi vybral velmi k Vánocům? Jo, vybral. Kladní knížku jsem jí vybral. Vánoční trhy. Všecky nám pozavírali, člověk už si nemůže dát nikde ani ten svařáček, nechybí ti to trošku? Jo, ale oni naštěstí to někde už pustili, takže ono to je. A jestli můžu něco doporučit, tak nejlepší vánoční trhy jsou v Bratislavě. Opravdu tam jsem byl 3 dny v bezvědomí. Něco takového jsem nezažil ještě v zimě. Já se divím, že jsem to přežil. No a vánoční trhy mám rád, no. Mladá paní, když si koupíte věnce 3, dám vám slevu na rakev pro manžel. Děkuju, ale nepotřebuju. On je manžel dost roztržitý a já se obávám, že asi neumře. A nedáte si rum? Ne. Baby! Posloucháš Justina Bobra? Co? Jestli posloucháš Justina Bobra? Ne, koukám na porno. Díky bohu. Co vánoční cukroví? Pečete doma vánoční cukroví? Nebo zapojíš se vůbec do takových těch příprav vánočních? Pečení vánočního cukroví, to už jenom vzpomínka. Když si vzpomenu, jak máma opravdu 14 dní před 4 dní pekla, každý den to tahala z trouby. No a dneska jdu tady k obchoďáku a tady v tom stánku to tam mají zabalený, takže koupím 4 krabičky cukroví a tím je to vyřešený. Bohužel jako ta poetika trošku jako šla do prdele, ale takové je život. Není čas. No takhle, nebo... není čas, ale možná není ani to umění, jo. Ne? Kdo to dneska umí pít takhle v té... Aby se na tom člověk pošma, a kdo se s tím chce dělat z těch holek. U nás ještě maminka peče, no. No, tak jo, tak si to užij, dokud to je, no. Jarmy, no, já jsem slyšela, že se má Pepanovi z Austrálie na Vánoce vrátit Vilma. Prosím tě, to nepřijede. Jak to víš? Tak vtahuje celý rok a co já vím, tak ani nepíše, ani nevolá. Navíc teda, kdo by chtěl takovýho vola? No já. Jako malej kluk věřil si na Ježíška? Jak dlouho ti to vydrželo? Je 54 a do dneška na něj věřím a mám pocit, že jediný, komu věřím, tak je Ježíšek. Drahá rodino, mám pro vás smutnou zprávu. Letos žádný dárky nebudou. Ježíšek právě spáchal sebevraždu. Ctíte doma nějaké vánoční tradice? Třeba se leje olovo, nebo se pouštějí skořápky se svíčkama, nebo třeba, nevím, jíte vánočního kapra? No jasně, no tak ty tradice se snažíme, teda musím říct, že se snažíme držet jako asi jediný, jinak přes rok, jako to skromně Velikonoce tomu jako moc nedá. A ty vánoční tradice držíme, já miluju vánočního kapra. A přes rok už si dávám kapra jenom ze Sázavy, říčního. Ale vánoční kapr, to je to, po čem se můžu umlátit. Miluju vánočního kapra. No, Pepane, víš, odkud k nám letos přišel Ježíšek? No tak pokud můžu soudit podle původu těch dárků, tak z Číny. Ty se zase šmejdil ve skříni. Jučo. Jseš si jistá, že to ten tvůj doktor s tebou myslí vážně? Tati, myslím, že jo. Zrovna včera se ptal, na koho je napsaný barák, co zdědím. A jestli se to s tebou dá vydržet. Tak tomu dávám rok. Maximálně 2. No, kdybys náhodou chtěl jít ještě na toho vánočního kapra, protože bys to zítra stihnul, tak já mám v autě litr červů a klidně ti ho věnuju. Díky za nabídku a za dárek, ale já se dneska večer jdu nalít s našima Ultras.
Takže zítra večer budu kňučet jako stará kráva, takže to určitě nedopadne. Ale děkuju moc. Vánoce nejsou jenom o humoru, o radostech dělat svým blížním, o dárkách, z kterých mají největší radost děti, ale jsou i nostalgický a chvílma i malinko smutný, i když nemusí být zas tak smutný. Ty vzpomínky můžou být i veselý, ale spousta z nás si vzpomene i na přátelé nebo na někoho, kdo jim byl vlastně celý život vzácný, už tady třeba není. Asi víš, že mám na mysli Vláďu Šafránka. Asi vám chybí, viď? No určitě, no. Tak u nás v rodině to bylo vždycky o tom, že vždycky u stromečku jsme si vzpomněli na ty, co tady už s náma nejsou. Vždycky jsme udělali takový zamyšlení. Ty lidi chybí, no. Ten Vláďík chybí samozřejmě stejně jako ostatní kamarádi, který během těch posledních dvou let zmizeli jak pára nad hrncem a nejsou tady. Ten život je najednou takový chudší a smutnější. A no, asi takhle. V dávných dálkách v zámoří ční prý zlaté pohoří. Příchozího pohostí nádherou a hojností. Dík těm svůdným pověstím zástupy šly za štěstím. Chátra i ti bohatí s vírou, že se vyplatí jít a hledat Eldorado. Zbavené vší bíry člověčí, jít a hledat Eldorado, kde je láska, mír a bezpečí. Tak Pavle, já ti strašně moc děkuju za krásný předvánoční rozhovor. Určitě se na ně všichni rádi, naště tady jdem podívat. Určitě, to bude perla, samozřejmě o tom někde může pochybovat. Já bych ti chtěl strašně moc poděkovat za ten náš sponsoring, který nám pravidelně věnujete. Je prostě úžasná záležitost. A taky bych ti chtěl poděkovat za tu nádhernou hudbu, kterou jste nám zapůjčili pro ty naše blbůzky pro děti. My jsme rádi, že ta písnička jde dál mezi lidi. Nakonec Vláďa Šafránek s Markusem to napsali pro rybáře. Takže je to tam, kde to mělo být. Tak nezbývá mě než tobě, vlastně vám všem i celý kapele popřát krásný a veselý Vánoce. Díky moc. A prosím tě, nezapomeň pozdravovat Jirku Cvrčka. Určitě vyřídím.
Díky všem, krásný Vánoce, držte se, ať to příští rok bere. Ježíš, já jsem málem zapomněl. Člověče, Ježíšek ti něco dones. Myslím, že to máš kousek tamhle od ty ruky. Možná, kdyby se kousek posunula takhle dozadu. A hele, co to máme? Mačák 450. Takže na Sázavě. Na Sázavu ideální záležitost. Na Sázavě, už se to tam klepe. Už se to tam klepe. Děkuju moc, jste moc hodný. To je krásný, je, to je ono, díky. Tak jo, užij si to. Dík. Ahoj. Ahoj. Vážení spoluobčané, rodáci z Kameňákova. Jo, tvoju mať. Tak přátelé, to byl producent Pavel Pásek. My se teď podíváme na tu naši písničku a potom budeme pokračovat. Tam, kde se Anča slíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez kraze z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, já nemám chybu. Starej brachu, zelený saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, zelený saku, kasta jede na kole. Hospodskej sudy válí, starosta pěnu chválí, tequila je červí ráj. Broďáky nasadíme, večer až nahodíme a žížali pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý kvítí, začíná líst do hlavy. Měsíci na hladině s úhozem popěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole. Starej brachu, v zeleném saku, je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a nemá chybu, porcuje se na stole. Ty starej brachu, v zeleném saku, krásná je teda kole. Tak to byla ta naše a máme tady další mimořádný vstup. A máme ho nem zavolat Jirkovi, že prý nám něco zaspívají. Tak to jsem fakt zvědavej. A já ti to zase Kubíčko odstartuju, jo? Řeknu 3, 2, 1 a zaspíváš, jo?
Takže já napřed pozdravím Stejdu a až řeknu, teď tak zaspíváš, ano? Takže Kubíčku, 3, 2, 1, počkej, pozdravíme. Ahoj všem, Kubíček vám něco zaspívá vánočního, Kubíku, můžem. Sláva už je sníh, jedem na salích, kluci křičí, zvonek zní, jenom táta sníh, kouká na syna, uši napíná, co to zvoní v rovničkách, na co vzpomíná, rovničky, rovničky, kdo pak vám dá hlas, Kašpárek maličký nebo Děda Mráz. Rovničky, rovničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Kouká na syna, uši napíná. Co to zvoní v rovničkách, na co vzpomíná? Výborně, Kubíku, výborně. Myslím si, že to byla krásná, co? A ještě to pátá slovka. To už nemusíš. Byla krásná, já si myslím, že to všichni ocenějí, co? Bylo to hezký příspěvek k Vánocům. Počkej. No, bylo to nádherný. Tak, je to paráda. Počkej, počkej, já si mám něco. Ty, tu druhou ne. Zvonky dětských let, rozezvonte svět, těm celou sám zpělým a tě znova pět, stačí slivínka. Vzpomínka jak rovničky, srdce zrcinká. Rovničky, rovničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo Děda Mráz. Rovničky. Stačí, stačí, stačí. Já si myslím, že by to bylo na jedničku s hvězdičkou. Je určitě, určitě. Paráda. Takže všem ještě jednou hezký Vánoce, zamávaj Kubí, Stejdovi. Ahoj. Jirko, moc děkuji. Tak co, dobrý? No, bylo to úplně skvělý. Natálko, chceš taky něco říct? Ne, to je dobrý. Ne, pojď taky něco. Ne, to je dobrý. Nechceš pozdravit tě všechny? Pojď si sem sednout. Ne, neboj, to se stříhne. Sedni a řekni. Tak, a řekni. Co? Jsme tam všichni? Jo, jo. Podívejte se hezky do toho a řekněte něco. Šťastný a veselý, jeden. Šťastný a veselý. Tak, hezký Vánoce. Hezký Vánoce přeju všem, děkujeme za, nevím co. To nevadí. Za... Pozdrav Štěpána. Ahoj Štěpána. Ahoj Štěpána. Tak, my už jdeme. Tak se mějte hezky, ahoj. Tak jo. A šťastný a veselý. A to jsou na volničky, rovničky. Bude k neutišení, budou samý rovničky. Dobrý, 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 jdeme už. Děčule, dobrý? Jo, moc krát děkuju. Tohle nebude mít chybu, co? Jo, jo. Tak a my jedeme k babičce na návštěvu. Stihl si nás mezi dvouma stromkama, což je paráda. Tak, no, tak jeden. Hele, čau. Jo, čau. Tak jdem. Hele. No, máme tady posledního volajícího a to je Míra Stejskal s pozdravem z Krumlova. Takže ahoj kamarádi a kamarádky a všichni milovníci rybařiny. Posílám vám tenhle vánoční pozdrav z krásného jičovského města na řece Vltavě, z Českého Krumlova. Je tady zima, jak v ruském filmu. Ráno chtěl jsem jít na vánočňáka, ale bohužel příroda byla proti mně. No, tak snad zítra třeba, když to už vánočňák nebude. Chtěl bych hlavně vám všem popřát pohodový svátky a do konce roku ještě nějakou tu vycházku k vaší oblíbené vodě, nejenom k naší, ale i k vaší. A v tom roce se dvěma dvojkama, ať jste u vody jedničky, nejenom dvojky, ať jste na sebe milí a hodný, i trochu toho zdravíčka. To snad je hlavní, to, co nás má potkat.
určitě, to je jasné. To určitě. Míro, já ti strašně moc děkuju. No a my se uvidíme po novém roce. Jasně, už se na vás těším, kluci. Tak čus, váš Míra. Měj se, ahoj. Ahoj. Tak to byl dneska náš poslední volající. Míra Stejskal a teď si pustíme tu předpremiéru, dá se říct. Premiéra samostatného dílu proběhne 31.12. znamená na Silvestra. Je to uvedeno jako samostatný díl samozřejmě a nemůžeme to nechat prostě jenom onlineové vysílání. To by se asi špatně hledalo. Takže ještě jednou přeju vám krásné Vánoce, hodně dárečků a posílám ten jeden dáreček od nás pro vás všechny. Ahoj děti, dneska si něco řekneme o nejúspěšnějších nástrahách, tedy spíš tak, abyste vždycky zachytali. Říkáme tomu živé nástrahy. Mezi živé nástrahy patří všechny možný červy, žížaly, larvy a jejich vývojový stádium, což jsou třeba kukly, nebo patentka, to je vlastně přirozená nástraha pro ryby. Žížal známe strašnou spoustu, o tom bude jiný díl, ale většina lidí říká červ červu, ale přitom červ je vlastně něco, co nemá nožičky, ručičky, tedy nemá to žádné končetiny, jak říkáme, a má to drobné protáhlé tělo. Tomu se obecně říká červ. Tady vidíte kolem mě všude červy, takže dneska bych asi měl natáčet s kuličkem na nose, ale já to vydržím, já to pro vás udělám. Hodně lidí si plete masové červy a kostní červy. Je mezi tím velikánský rozdíl. Kostní červ, lidově nebo respektive v rybářské terminologii, zvaný kosťák nebo bílák, je vlastně vývojové stádium masařky. To je moucha, která někde v přírodě najde něco uhynulého, to je jedno, jakýkoliv zvířátko, který uhyne, naklade na něj vajíčka, ty vajíčka sežerou trochu toho masička, stanou se z nich právě tyhle červy a dál, kdyby to pokračovalo, tak se zakuklej a vlítne zase masařka a takhle ten celý koloběh jde furt dokola. To je larva červa. Ten druhý červ se jmenuje vlastně, je to brouk, který mu se správně říká moučník, je to potemník moučník, je to takový černý brouček. A to si právě lidi s tím pletou, protože moučnej červ je úplně něco jiného. To s tím nemá nic společného a spíš v zoologických zahradách tímto moučňákem krmějí zvířátka, jako třeba želvy a já nevím, všechny možný ještěry a podobně. Dneska to je o živých nástrahách zvaných červ. Děťáku, dobrý začátek. Takže takhle vám bude stačit, nebo mám přidat ještě? Já nevím, asi dobrý. Když vám to nebude chutnat, tak to vyhodíte, když bude, tak to bude málo. Než si o těch červech něco řekneme, tak si řekneme, kde je seženeme. Nejjednodušší je jít do rybářských potřeb a koupit je. Mnozí nevědí, že na trhu, tedy velkoobchodně, se s červama obchoduje na váhu, to znamená v kilogramech. Většina z vás přijde do obchodu a řekne, chci deci červů, půl litru červů, litr červů. Správný obchodník, který ty červy má v lednici zavřený, veme deci a dá vám krabičku. Pokud mu tu krabičku přivezl nějaký dodavatel, tak v té krabice jsou červy, které jsou prosypané pilinama nebo něčím takovým, aby se ten červ nezačal kuklit. To znamená, že tam musí být čerot nebo něco. V té krabice to je proto, aby ten červ nezvlhnul, nezakuklil se, nesmrděl, ale hlavně se do toho něčeho vykakal. Vy to vyndáte, vysypete a to něco nesmí v žádném případě do krmení, protože to je čpavek, to je špatně. Samozřejmě přijdete a řeknete tomu obchodníkovi, že chcete půl litr červu. On veme půl litrovou měrku, nasype vám do vámi přinesené krabičky, nebo do pytlíku, nebo do jiné krabičky, půl litr červů, zaplatíte, jdete. A takhle můžete koupit litr, 5 litrů, 10 litrů. 99% z vás chytá bílý červy, tedy přirozenýho klasického bílého červa. Jenže na trhu je neskutečné množství barev.
Rybářsky se asi nejvíc osvědčili červený, žlutý a oranžový. To není tak, že někdo veme štěteček a ty červy natře. Správně to ten, když řeknu dodavatel, nebo ten, kdo se zabývá prodejem těch červů, tak tý masařce, kterou má někde a někde jí chová, na to maso, který dá potravinářský barvivo. Takže masařka naklade vajíčka na červený maso s potravinářským barvivem, nebo ze žlutým, nebo s nějakým. Ty malinký larvičky sežerou i to potravinářský barvivo a jsou z nich červený, žlutý, oranžový a ostatní barvy. Proto je v tom rybářském obchodě koupíte pod... Oni většinou tomu říkají, že to je červ barvený. Samozřejmě závodníci, hlavně plavačkáři a feedraři, si kupují i zvlášť jednotlivý barvy, nejčastěji červená. Protože nejčastěji se chytá na takzvaný RH nebo Slávii. To znamená red head, tedy česky červená, bílá. To je nejúspěšnější nástraha vůbec. Když bych to otočil na druhý list, tak já za svůj život nachytal velké množství ryb, když řeknu tuny. A z toho určitě polovinu jsem nachytal právě na červy. Ale zas na druhou stranu, znám mnoho rybářů, kteří nachytají hodně ryb, ale v životě červa nepoužili. Chytají na klasiku, což je kukuřice, brambora, těsto, kolínko, houska a podobně. Ale zase v obráceně, znám spoustu rybářů, kteří právě chytají i velké ryby na červy. Třeba v kaprařině, kde se chytají velké ryby, nemá smysl nastrahovat naše mikroháčičky a dávat na to 3 červíky. Kaprař chytá klasicky podvazem, to znamená veme háček, dá tam ten podvaz, to je takový to, co pod tím háčkem čouhá ta smyčka. Do té smyčky dá speciální kroužek, na ten speciální kroužek navlíkne 15, 20, 30, 50 podle velikosti červů toho červa a může to klidně k tomu připíchnout peletku nebo kouli nebo bojlíst nebo cokoliv může dát samostatně. A i na tohle se dají chytat velký ryby. Já mimochodem za svůj život chytil velký kapry, nebo je se tedy právě tímto způsobem. A to je dáno tím, že když už ten kapr nežere a je přežraný, nebo prostě sezobne si něco malinkýho, a to je právě ten červík. A na to se dají udělat i velký ryby. Takže nejenže plavačkáři a feedraři, ale používají to i kapraři. A aby ty červy byly opravdu takový, jaký mají být, to znamená žlutý, červený, oranžový, tak použije potravinářský barvivo s nějakou chemií. To znamená, že ten červ, když je třeba červený, žlutý, oranžový, je pořád červený, žlutý a oranžový. A nepustí, nebarví vám, nepustí vám. A samozřejmě je to na nějaký bázi, že je to naprosto ekologický. To znamená, že to neuškodí ani floře, ani fauně. To znamená ani rybě, ani tomu člověkovi, co to píchá, ani prostředí. Samozřejmě tohle všechno hlídají nějaký laboratoře, musí na to mít certifikáty, ale takhle daleko zabíhat nebudeme. A druhá strana, existují, zase řeknu, chovatelé, pěstitelé, výrobci, dodavatelé, nevím, jak se jim říká, kteří používají jenom to potravinářské barvivo, nebo za mě, když jsem chytával 30 let zpátky, tak se používal jed, který se jmenuje rhodamin. Dali jsme do mističky červy, zakápli to tímhle jedem, dneska už je to zakázaný. A byly červený červy, ale všechno bylo červený. A za 10, 15, 20 minut ten červ vyblednul. A takhle se stejně na tomto principu jsou ty potravinářské barviva. Proto jsou prodejny, které prodávají kvalitní červy a berou to opravdu od věrohodných dodavatelů, když řeknu, a jsou prodejny, které ty červy stojí za prd, když to řeknu česky. Správně, protože víte moc dobře, že pracuji v rybářském krámě, tak správně vím, že červy se vozí z Polska, Ukrajiny nebo Itálie. Proto ty červy mají různou kvalitu. Ale ofiko by měly být anglický červ z Anglie a francouzský z Francie. Když už říkám, to je takzvaný pinkies, to jsou ty malinký červy, který používají hlavně plavačkový a feedroví závodníci. Pro normálního smrtelníka to zase takový smysl nemá. Ale někdy, když už ta ryba je opravdu zmrsaná, tak na 2-3 pinky uděláte daleko lepší výsledek než na jednoho červa. To jenom, abych uvedl na okraji a na správnou míru to, jak jsem se bavil o těch barvách. Tak, řekli jsme si něco, co je červ, kde se dá koupit. Představte si, že přijdete do rybářských potřeb a koupíte si červíky. Co teď s nima? Ten prodejce, pokud
je zkušený, tak ví, že v lednici musí být něco mezi 2 a 5 stupněma. To znamená, ve vaší ledničce doma je tam, kde má maminka zeleninu, maso, nebo prostě dole. Ve chvíli, kdy to dáte do jiných stupňů, 5, 6, 7, 8, stane se, že červíka, který ho koupíte v tom krámě, nastartujete mu takzvaný vývojový stádium. To znamená, že vy ho donesete někam domů, dáte do ledničky, ale už je průšvih. Najednou on se vám zakuklí a vy přijdete k vodě a oči propláč. Já nemůžu napíchnout červy, protože se zakuklili. Správně se červy uchovávají mezi 2 a 4 stupněma. Ti, co se tím zabývají velkou obchodně, je dokážou i krátkodobě takzvaně podmrazit. Vám to neradím, protože až 57. pokus se vám jako podaří. Funguje to tak, že někde v té, jak jsme si řekli, továrně na červy, budu říkat, larva masařka naklade vajíčka na maso. Červ se nažere a propadne sítem dolů. Přijde ten, kdo se tím zabývá, odebere toho červa, nandá do speciálních buď misek nebo pytlíků a podchladí ho. To znamená, že mu okamžitě zastaví vývoj stádium. A teď záleží na 3 věcech. Za prvé, jak rychle se ten červ dostane od tohohle člověka do prodejny. Za druhý, jak ten prodávající si s tím poradí. A za třetí, jak dlouho to má v té lednici. A na tom záleží kvalita červů. Správně uchovaný a ošetřený červ dokáže vydržet až 3 měsíce. Možná i díl, ale nezkoušejte. Ale 3 měsíce dokáže v té lednici vydržet. Samozřejmě v určitém množství. Je velikánský rozdíl, když chcete uchovat 0,5 litr červů a velikánský, když 200 litrů červů. Takže přišli jsme do rybářského obchodu a nejdeme hned na ryby. Koupili jsme si decku červů, která je v pelinách nebo v nějakém šrotu. Přijdeme k vodě a neřešíme. Vysypeme si krabičku do svý krabičky, která má nahoře víčko dírky. Můžeme udělat 2 věci. Prosypeme nějakým posilovačem, jahodou, vanilkou, cukrem, to je jedno, vanilkovým pudinkem, aby hezky vonili. To se může stát. Nebo je necháme tak, jak jsou, ale už je nemůžeme dát zpátky do ledničky, protože venku, představte si, že v lednici máte 4-5 stupňů, venku je 25, vy sice odchytáte, ale přijdete večer domů, dáte je do lednice, ale nastartovali jste vývojový stádium. Za den, za 2, za 3, teď právě záleží na tom stáří těch červů, jak proběhlo to, co jsme si před chvilkou řekli, se z toho stanou kukly. Než si něco řekneme o kuklách. Druhá varianta. Přijdu do rybářského obchodu a koupím si zabalený červy. Už připravený. To znamená, že mi ten prodávající prodá, tady jak vidíte, pytlíky. Koupím si litr bílejch, červených, barvených, jedno, koupím. Teď co s nima dál? 2 možnosti. První, ve chvíli, kdy je chci dál uchovat, každopádně z toho pytlíku vysypu a takzvaně jim dám dejchnout, protože ten prodávající už má nějakou zkušenost, tak rozhodně ví, že do toho pytlíku je zatáhne, ale že tam vydrží maximálně 1-2, pak by se udusili a byly by to hnusný, natáhlý, mrtvý červy, který v žádném případě nesmí přijít do vody, protože když je nážete do řeky, vám odplavou. Vy chcete chytat ryby a 17 pod váma začne chytat, že jo, to je špatně. Takže já ty červy nejlépe, úplně nejjednodušší na další použití do ledničky je, že je nasypete do kýble a vyperete. Fakt, tak jak to říkám, vyperete. Lidi, kteří se tím zabývají, mají sítko, který má tak jemný dírky, třeba 1x1 nebo 0x0, že tím, jak je vyperu, vyseju z nich tu vodu, to znamená ten špavek, který ty červy pustili, dám dopryč, a krásně čistý červy prdnu zpátky do čistého pytlíčku, vymáčknu z nich vzduch, mimochodem všechno si tohle ukážeme, vymáčknu z nich vzduch, zatáhnu a šoupnu je na mrazák, kde je nechám 12, no lépe 24 hodin. Vyndám je zpátky ven, znovu jim dám dejchnout, znovu je zatáhnu, malinko vody, můžu a nemusím, malinko vody, znova zatáhnu, vymáčknu vzduch a v téhle fázi, kdy jste je zamrazili na nějakých minus 18, vám vydržejí ty 2 až 3 měsíce. Ale nemusí se vám to povíst, protože nevíte, v jakém stádiu ten před váma v té lednici měl. Takže, když se vám to povede, je všechno v pohodě, byli naprosto čerství.
můžou být starý a můžou za 2, 3, 4, 5, 6 dní chcípnout. A nebo naopak, můžou být ještě takový, který se vám klidně po týhletý, jak tomu řeknu, zmražení, rozejbou. To záleží, v jakém v tom stádiu ty červy byly. Takže pro vás nejjednodušší, pokud je chcete, zatáhnou, nechám na mrazáku. Dobrý je to do 2 až 3 měsíců schytat. Samozřejmě špatně. Přijdete k vodě, vemete tyhle červy, nacpete je do krmení a stane se to, že vám ta zmražená koule vyplave nahoru na hladinu a odplave vám pryč. Jakmile je vyndáte z toho pytlíku, musíte jít na síto a počkat, až ten led pomine pryč. Je blbost to dát na sluníčko, nechat to někde ve stínu. Hele, tenhle ten červík si s váma chce povídat. Já ho zase vrátím zpátky do skleničky. Oni jsou netrpěliví a už by chtěli být taky filmový hvězdy, no tak za chvilku. Takže pokud ty červíky takhle chcete, můžete mít v lednici. A druhá varianta, koupím si ty červy, ten prodávající mi je dal do krabičky nebo do toho pytlíku. Já přijdu k vodě a chci chytat. V každém případě je nenasypu do krmení, to je největší chyba. Protože ten červík se vykakal a to je čpavek, tím zazdíte celý krmení. Takže vy se pipláte s krmeníčkem, který si zazdíte čpavkem, to je špatně. Takže nasypu na síto a vyperu je. V každém případě je vyperu. Nebo nasypu do kýble a prosypu krupicí. A pokud ty červy jsou ještě ve stádiu, že přijímají, tak oni se napapají ty krupice a vykakají ten čpavek. A vy je znova vysejete. Znovu zdůrazňuji, že záleží na tom, v jakém stádiu jste ty červy koupili. Takže pokud se vám tu krupici přijmou a napapají se, to uvidíte na tom červíku, že je bílej a udělá se na něm taková černá, tady si to můžeme ukázat na nějakým, hele, taková černá ťupka, vidíte černou ťupku? To znamená, že on ještě papá, že by ještě papal. A pokud je celá černá, tak on tohle černý musí ze sebe dostat, takzvaně vykakat. To je právě ten čpavek, který dá pryč. Tak, chci na ně chytat, to znamená, vždycky vyprat, vyčistit. A teď už, když je mám čistý, dám je buď do nějaký krabičky, vždycky ta krabička musí mít víčko. Nebo do něčeho, kde mi nemůžou vylíst. A teď už s nima můžete dělat cokoliv. Plavačkář s nima udělá něco jiného než feedrař. Plavačkář je veme, nasype je v nějaký vrstvě do misky a pokud jsou suchý a vyčištěný, prosype je lepidlem, nasype kamínky, lehonce zastříkne fixírkou, udělá kuličky, veme do prachu, střelí. Pro plavačkáře feedrař tohle udělat nemůže, protože když to dá do krmítka, tak za ty 2-3 minuty, než to krmítko vyndá, by se mu to lepidlo nerozpadlo. To se dělá jinak. Takže feedrař si je dá do misky a pokud je chce dostat do té vody, tak veme krmítko, udělá dole špunt z nějakého krmení, z líny, z čehokoliv, nasype tam část těch červů, udělá špunt, nahodí do místa, kde má zakrmíno, počká, já nevím, napočítá do 10 a tímhle stylem je tam dostane feedrař. Tak, to se bavíme o krmení. Pokud ty červy jsou hejbací, tedy živí, ale jedzdějí, tak tohle je a není dobrý udělat, protože červ jako takovej, vyzkoušejte si doma v akvárku, jakmile spadne do té vody, tak se vám zavrtá do bahna. Takže vy to pošlete do vody a ten červ se vám zavrtá a může se stát, že ta ryba ho vůbec nenajde. Tak jsme si řekli, sedím u vody, mám v kyblíku červy, jsem feedrař, to znamená, první, co jsem říkal, do krmítka, ale pro mě jako závodníka, a teď ostatní na mě budou asi trošku naštvaný, že pouštím informace, ale pro mě jako závodníka si představte, že jsem si vylosoval sektor 10-metrovej, vím, že tam mám ryby a nahulákám tam 2 litry červů. Jo, je to dobře, ale je to špatně, protože mezi tisíce červů, které tam jsou, těch 10 ryb, aby našli ty, co jsou na háčku, tak to udělám jak? Úplně jednoduše. Vemu červy, mám speciální misku a trojnůžky. Já vemu ty červy, střích, vemu krmítku, jak jsem říkal, ale do toho krmítka dám ty červy nastříhaný. To znamená, že spadnou do vody, ta ryba cítí ten zápach, proto se ve vodě strašně šíří, mimochodem je to hrozný smrad. Ona to cítí a hledá cíleně tu potravu těch červů, ale tu najde kde? U mě na háčku. Takže logicky, vedle mě sedí kluk, který tam poslal ty červů živejch, a já, který tam poslal taky litr nastříhaných, a těch 5, 6, 7, 8 mám na háčku. Kdo bude mít dřív záběr? On nebo já? Ale to zase jsem pustil nějakou informaci navíc. No, chtěl jsem říct jinou věc.
dvě vlastně. První, pokud máte ty misky někde a pere na to sluníčko, tak je jasný, že za půl hodiny, za hodinu, za dvě je po nich. Takže sedím u vody, základ nad každým tou živou nástrahou je jedno, jestli jsou to červy, nebo pinky, nebo žížaly, vždycky nějaký stínítko. Vždycky by ta živá měla být ve stínu, protože když mám na ně pere sluníčko, tak ji takzvaně uvaříte. To znamená, že se přestane hejbat, natáhne se a na to moc ryby neberou. A druhá věc, jak nahazujete, vyndaváte, nahazujete, stačí jedna pitomá kapička do té krabičky a ty červy si najdou tou vlhkou stranu a okamžitě jsou všude. To znamená, nehledě na to, kdyby se náhodou zatáhlo, padala mlha, pršelo, všechny vždycky červy základ buď přikrýt víčkem, nebo předtímhle chránit. Zkuste si někdy doma v lednici dát krabičku červů bez víčka a aby z horního patra kápla voda. A myslím si, že s váma nebudou mluvit ani dveře od kuchyňské linky. Jo, promiňte, vy jste děti, takže maminka vám dá asi na prdelku. Takže jsme si něco řekli o živých nástrách, o červech. Věřte mi, že z mé praxe, jak chodím dělat ukázky, 50%, ne, špatně, víc jak polovina rybářů do dneška neví, jak se červ napichuje. Vůbec to neumí. Takže teď v dalším díle si ukážeme, jak se červ drží, jak se nastražuje různě na určité typy háčků. Samozřejmě jsou háčky, ty tady vidíte kolem, a je jedno od jaký firmy. Správně ostrý háček se pozná tak, že vemu háček, napíchnu pět červů, nahodím, chytnu jednu rybu. Napíchnu pět červů, nahodím, chytnu druhou rybu, třetí. Pokud se vám toto podaří 10krát a ten červ nevystříkne, nevyhrehne, ale pěkně ho napíchnu, jsou to perfektní háčky, takový kupujte, takový chytejte. Pokud vemu červa, napíchnu jednou, dvakrát, třikrát a pak už nejde napíchnout, ty háčky vemte za... Ne, ekologicky, hoďte je do koše. Takový háčky jsou špatně. A je jedno od jaký firmy. Každá firma má něco dobrý, něco špatný. Každý si nějaký oblíbí. Vůbec se nebudeme bavit o tom, že jsou různé tvary na určitý ryby. Jsou háčky, které se na plotice, háčky, které jsou na cejny, háčky na kapry. To o tom vůbec není. Tady jde o ostrost a jak toho červa napíchneme. Řekli jsme si, že přinesu domů červy v krabičce a stalo se, že jdu na ryby, přinesu je domů a oni se mi zakuklejí. Nezoufejte. Kukla je vynikající nástraha, mimochodem naprosto přirozená, protože v té vodě, v tom rybníku, v té řece furt něco kuklí, něco lítá, furt se tam něco líhne a ta ryba to naprosto zná. Je to pro ní naprosto přirozený, takže nezoufejte. Jenom musíte správně tu kuklu napíchnout tak, aby vám nevystříkla a tak, aby nespadla, což si taky ukážeme. Existují tři druhy kukel. První stádium je, když se ten červík zakuklí. Správně je, což si ukážeme, že když ty kukly nalejeme do nějaký misky, tak ty, co spadnou dolů a jsou takový světlonký, jsou ty nejlepší na chytání. To je úplně nejčerstvější. A nevím, jak ale ta ryba to pozná. Druhý, když už jsou světle hnědý, sice taky ležej na dně, jsou taky vynikající. A třetí stádium, když už se v té kukle proběhlo něco a už z toho chce vlítnout na moucha. Ta kukla je většinou zrzavá až černá a vyplavená hladinu. Takový kukly jsou špatně, ty nemůžeme v žádném případě dát do krmení, ale zase vám řeknu závodnickou fintu, závodník to naleje do misky, ty kukly, ty správný si dá do misky a během závodu 10 až 15krát vymění vodu, protože jakmile se mu ta voda zahřeje nebo se něco stane, tak se ta kukla dál kuklí. Čili když vyměňujete vodu, trošku tomu pomůžete tomu vývojovému stádiu zastavit, ale ty černý kukly většina vyhodí, to je špatně. Rozmačkejte je do krmení. Sice to smrdí hrozně, ale pro ty ryby to je bomba. A máme to odzkoušený. Takže ani ty černý nevyhazujte. Jenom je propláchněte, rozmačkejte a přidejte do krmení. A uvidíte, co se bude dít. Se toho nemusíte bát, těch červů. Vidíte, jsou to takový malinký, hodný tvorečkové. Ale díky nim budete chytat hodně rybiček. Takže dneska jsme si něco řekli o živých nástrahách, o červech. Doufám, že jste se trošku přiučili. Doufám, že vás to bavilo. Nemusíte se těchto kamarádů bát. A zase příště. Perun. A mají sítko, který má tak jemný...
dírky, třeba 1x1 nebo 0x0, že tím, jak je vyperu, vysejí z nich tu vodu. To znamená, ten EE špavek, který ty červy pustili, tam dopryč. Když se chtěl zeptat, vy máte normálně jako v obchodě sejta, který mají rozměr 0x0? Já jsem řekl 0x0. Lidi, kteří se tím zabývají, mají sítko, který má tak jemný dírky, třeba 1x1 nebo 0x0, že tím, jak je vyperu, nula sem, nula tam, muzikanti hrají. Teď, ale pozor, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Ale milé děti, tak my vám ty medaile přivezeme. Yeah.
noci domy, tak bez snad na něco narazíš. Mám tam sání, mám tam vejfu, pořádně se pobavíš. Že se chceš jen tulit, vykládej mi vrtuly. Nejsem eunuch, to snad víš, vždyť nemluvím fistulí. Můj blbej holanděn je borec jak Rudchulit. Až ti tam naši je gojo, tak to oči vykulíš. Vždyť to má drsat sem, jsme z planety pro srdce. Tak rád bych tě nechal zát a pak už hlát. Au, au, vyletíme raketou na tvou půlku kulatou, na tvou půlku měsíce a pak už hlát. Au, au. Chci tě posypanou sírem a politou kečupem. Chci tě zmáčet v čokoládě, pojď budeš mým nanukem. Říkáš, ať nespěchám, poslouchat tě nebudu. A nemluv mi tu o citu, tohle to není pro citu. Díváš se, povídáš, směješ se mi a zíváš. Svoje oči zavíráš, když sotva řeknu au, au. Svět, baby svět, oba přece dobře víme tu, že až se s tebou nametu, tak budeš slona kůletu. Vždyť ho má drsat sem, jsme z planety pro srdce. Bych tě nechal stát a pak udělat. Au, au, vyletíme raketou na tvou půlku kulatou, na tvou půlku měsíce a pak uděláš. Au, au. Vždyť to pán drsa jsem, jsme z planety pro srdce. Zláhle starou režnou popím.